RNK buňky jsou zabíjačské buňky, to jsou takové malé bílé krvinky, které mají funkci takového, jak bych to řekl laicky, policajta, rozeznat špatnou buňku, napadnout ji a zničit. Jo? Takže tyhle ty obranné buňky můžou být u řady nemocí buď neaktivní, nebo chybět, nebo nedělají svou práci, nerozeznají, vůči čemu mají bojovat. A je potřeba zvýšit jejich aktivitu, tu přirozenou obrany schopnost vlastně, kterou představují, aby dělali svoji práci, protože pokud ten obranný systém funguje optimálně, tak každá špatná buňka, která se v těle objeví, to jsou naše vlastní buňky, které se nádorově zvrhnou a rostou dál, nezahynou, tak ten obranný systém by měl tu buňku rozeznat, že se stala nebezpečnou a měl by ji nějakým aktivním způsobem zlikvidovat.